Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Jsme velmi rádi, že jste se i tentokrát naladili Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek. Doufáme, že ani dnes nesklameme vaše očekávání, protože téma, které budeme probírat v následujících minutách, může ovlivnit a také ovlivňuje přímo či nepřímo každého z nás. Biznis takzvaných šmejdů, umocněný o mimořádný hyenismus, je ve skutečnosti nedůsledně a povrchně potíraným organizovaným zločinem. Tato povrchnost a nedůslednost pak vede ke stále zvyšující se latenci pachatelů i nárůstu způsobů a forem páchaných podvodů i souvisejících protiprávních činností, včetně nárůstu počtu jejich obětí. A výsledek? Četné hmotné škody přímým obětem, velké daňové úniky státu, ale také narůstající nedůvěra mezi občany, nedůvěra veřejnosti ve slušnou obchodní a podnikatelskou činnost, nedůvěra ve spotřebitelské smlouvy, nedůvěra ve spravedlivý a funkční výběr daní, nedůvěra ve vymahatelnost zákonů, nedůvěra v rovnost před zákonem, nedůvěra v instituce státu, zejména pak v policii a justici, a ve finále nedůvěra ve stát jako takový, potažmo nedůvěra ve fungující demokracii. Nevstupují šmejdi a jejich organizovaný zločin do režimu závažné ekonomické kriminality. Jsou šmejdi čím dále tím více anonymnější, ale přitom čím dále tím více rozsáhlejší. Nastal už nejvyšší čas situaci řešit radikálně a hlavně systémově. Jedním z politiků, který se začal této problematice hloubkově věnovat, je poslanec Patrik Nacher za hnutí ANO 2011, který je zároveň také předsedou podvýboru pro ochranu spotřebitele. Pane poslanče, já vás vítám u nás na Svobodném vysílači a děkujeme, že jste k nám přišel. Dobrý den a děkuji za pozvání. Předem bychom si měli ujasnit takový souhrnný název nebo souhrnnou terminologii takzvaných šmejdů, což přirozeně český zákoník, česká legislativa nezná. Za to ve slovníku pro jazyk český bychom našli asi daleko více peprnějších zabarvení a různých variant tohoto slova označení, ale jak vy, pane poslanče, vnímáte označení šmejdi? Není ta hranice mezi jaksi nekalým podnikáním v podobě nepozornosti klienta, který si nepřečte všechna ta malinká písmenka ve smlouvě, a skutečným šmejdem, tak není ta hranice poměrně tenká? Kdo je vlastně šmejd? Tak může se to vnímat, že tam ta hranice tenká je. Já kdybych to měl nějakým způsobem popsat, tak ten vztah mezi obchodníkem a spotřebitelem vnímám tam, kde ten obchodník něco tomu spotřebiteli nebo zákazníkovi nabízí. Ne vždycky to může být ideální a ten spotřebitel má celou řadu nástrojů, jak se potom domoci toho, aby za co zaplatil, tak aby za to dostal tu službu nebo ten produkt, ať už jsou to reklamace, možnost vrátit to zboží, obrátit se na různé orgány a podobně. Ale od začátku do konce je tam jasný ten, kdo prodává a hlavně to, co prodává. Zatímco ta hranice, kdy už ten subjekt bych já popsal, nebo toho člověka jako šmejda, je to, že jednak prodává něco, co už od začátku samozřejmě ty kvality toho, co nabízí, nemá. To znamená, že už od začátku to není spíš vztah mezi obchodníkem a spotřebitelem, ale mezi podvodníkem a potenciálně podvedeným. Takže to je jedna věc. A druhá věc, že potom v případě nějaké reklamace nebo nějakého standardního procesu, kterým by se takový zákazník potom obrátil, jak řešit tu situaci nespokojenosti své, tak v té chvíli často dojde do situace, že vlastně neví, na koho se obrátit, protože ty šmejdské firmy, za nimi jsou nějací bílí koně, nedohledatelné firmy nebo firmy, které jsou, kde je 130 firm na jedné adrese, pokud já si vzpomínám, někde mám pocit, že to je Rybná nebo někde Kaprová a podobně, to znamená přesně tak, a v té chvíli vlastně ani nemáte vůči komu využít všech těch možností, které vám ten zákon dává. Jinými slovy, dneska je to tak, že vlastně lidé, spotřebitelé mají celou řadu možností a nástrojů, že v momentě, kdy proti sobě mají někoho, kdo už vlastně jde do toho obchodního modelu, abych tak řekl, s tím cílem vlastně toho kupujícího podrazit, no tak v té chvíli už má vlastně připravené všechny ty další následné kroky očekávané, typu, že ten člověk zavolá, bude chtít vrátit zboží a tak dále a tak dále, a už si s tím nějakým způsobem umí poradit, vyhnout se tomu. A to je přesně ta hranice těch šmejdů. Takže když bych to řekl ještě jinak, když vám někdo prodá
já nevím, zkažené maso, nebo vám prodá obuvnictví boty, které se vám po měsíci rozpadnou, tak máte šanci je vrátit, je to kamenný obchod, oni nezbalí všechny to zboží, nepřestěhují se někam, vy je tam najdete i za týden, za měsíc, za dva měsíce a je to jenom o nějaké kultivovanosti té debaty a toho vztahu, jestli tu reklamaci uznají hned, nebo budou dělat problémy, nebo se budou bát, až když tam přijde čojka třeba a tak dále. Zatímco to je vztah obchodníka a můžeme říct třeba někdy neurvalého obchodníka, nebo obchodníka drsného, nebo někdy naopak obchodníka vstřícného. Zatímco to je, u těch šmejdů se bavíme o vztahu, kde vlastně od začátku je cílem podvést a proto já se snažím s kolegou, který se na mě obrátil už při mém zvolení do sněmovny, což je Zbyněk Prousek, který je detektiv a lovec těch šmejdů, tak se snažíme vlastně přesvědčovat všechny kolem sebe, aby jsme se na tyhle ty případy nedívali jako na standardní ochranu spotřebitele, protože to je v tomhle tom případě nedostačující, ale na vlastně jasný podvod. No a tady vlastně vám můžu říct, že my jsme včera byli u ministryně spravedlnosti a bavili jsme se o celé škále těch možných řešení. Možná bych na to navázal právě v souvislosti s trestním zákoníkem, protože podle paragrafu 129 trestního zákoníku organizovaná zločinecká skupina je společenstvím více osob s vnitřní organizační strukturou, s rozdělením funkcí a dělbou činností, která je zaměřena na soustavné páchání úmyslné trestné činnosti. Toto je organizovaný zločin, můžeme pod něj zahrnout i biznis takzvaných šmejdů, že se jedná o organizovanou záležitost, kterou je nutné posuzovat právě komplexně z tohoto titulu. Že to není osamocené případy, ale je to... Já nejsem právník a nejsem odborník přes trestní právo, nicméně v těch případech, kdy skutečně někdo si zakládá firmu, a to mě na tom rozčiluje, že někdo si zakládá firmu už s tou vidinou, že ví, že on je skutečným hybatelem té situace, ale v zásadě za pár korun oficiálně tam v té firmě vystupuje někdo jiný. Když někdo si zakládá firmu, kterou přejmenovává, protože před měsícem nějakou jinou firmu musel ukončit tu činnost a podobně, tak přece, a to si myslím, že ty lidi zlobí, že to jsou přece jasné známky toho, že se jedná o neseriózní záležitost. Já celkem často, taková malá odbočka, že tady je prostor časovej, já celkem často, když s někým se znám 15-20 let a potkáme se po 10 letech a já mu dávám číslo na můj mobil, tak on se diví, že mám furt to samé číslo. A já říkám, že ten, kdo nic jako nespáchal a nemá někde někoho, kdo ho hledá, nahání a podobně, tak nemá důvod měnit čísla. Já jsem si při té příležitosti teďka na to vzpomněl. Prostě ten, kdo má fiktivní adresu sídla, nebo ten, kdo mění názvy těch firem, nebo ten, kdo tam má nastrčené figury, které evidentně nemají s tím biznesem nic společného, tak zcela jednoznačně a viditelně má co skrývat. A já nerozumím tomu, my jsme se včera dozvěděli, že vlastně ten paragraf 253, tuším, že to je to je poškozování spotřebitele, tak, že byly obžalování za poslední 3 roky bylo obžalováno 8 šmejdů, což mně přijde v rozporu s tou šíří toho šmejdského biznisu. Takže buď jsou oni chytáni pod jiným paragrafem, například trestný čin podvodu, nebo právě chytáni prostě nejsou a pak je potřeba se ptát, jak je tohleto možné. Je to takové pabírkování, spíš izolované případy, než aby se to právě posuzovalo jednoznačně právě komplexně, ten problém jako celek. Ale pojďme se tomuto problému věnovat trochu obšírněji. Já jenom podotýkám, že ještě v reminiscenci na to, co jste říkal před chviličkou, tak uvidíme za 20 let, až se třeba spolu setkáme, takže budete mít pořád to stejné číslo. Já ho mít budu, já ho mám také dlouho, takže uvidíme. Ale jak si vysvětlujete historii onoho biznisu, takzvaných šmejdů? Protože šmejdi totiž devastují naší společnost, českou ekonomiku, českou společnost už od roku 2009 zhruba, bajvoko, ano. Proč se podle vás podvodníkům tohoto typu, tohoto ražení u nás tak dobře a tak dlouho dařilo? A jak je vidět a jak si ještě ukážeme, tak stále daří. Nevím, mě to samotného musím říct rozčiluje. Podle mě je to o tom, že my jsme jednak
země, která jde ode zdi ke zdi, to znamená, že před rokem 89 tady byla celá řada věcí, aktivit, svobod zakázána, utlumována aktivita lidí, a naopak po roce 89 jdeme zase na ten druhý extrém, vůbec, se může podnikat úplně ve všem, že se může podnikat ve všem každý, že prostě svoboda rovná se anarchie a tak dále, to znamená, že to je jako takový klondajk bez pravidel, a pak v tom samozřejmě ten člověk, který chce něco takového podobného páchat, tak se v tom pohybuje jako ryba ve vodě, to je jednak. A druhá, co mě napadá ještě, a zase řeknu nějaký jiný příklad, aby to bylo takové živější, je, že my jsme takový mistři světa a shoduju se na tom s celou řadou lidí, kteří cestují po světě a jsou znalí a mohou porovnávat, tak my jsme mistři světa z toho, jak něco obcházet, jak si najít nějakou kličku v zákoně, jedno slovíčko, řádek, čárku, dvojtečku, spojku a podobně, kde ten, pak ten výklad nějakým právním purismem je úplně jiný a tak dále. Jinými slovy, výsledkem potom je, že ty zákony bobtnají, protože se snaží zákonodárci, včetně mě, což mě samozřejmě štve, snaží vtělovat do těch norem vlastně téměř všechno, a byť dopředu víme, že nemůžeme podchytit všechny situace, které ten život přináší, a potom výsledkem je, že z toho je ještě větší guláš a prales, kterým si vyznají ti, kteří od začátku směřují zase, a jsme zase u těch šmidů, to nějakým způsobem obejít. Takže to jsou podle mě dva důvody, a ten konkrétní příklad, který bych dal, že já, ač jsem abstinent a nepiju, celý život nepiju, tak jsem liberálně smýšlející člověk, takže já bych třeba povolil určitě u cyklistů nebo u vodáků 0,5 promile, pardon. Nicméně jediné, říkám, spíš jsem pro, ale jediné, co mě trošičku ještě jakoby trochu jako znejišťuje, je právě to, že prostě když je to v Rakousku 0,5 nebo v Itálii nebo někde, tak to je fakt 0,5, a když je to 0,53, tak už prostě následuje tvrdý trest. Zatímco u nás si dovedu představit, že z 0,5 bude 0,6 a bude se to různě zpochybňovat a tak dále, takže že to je takové trochu nebezpečí, že když se někde povolí a má tu nějakou myšlenku, aby ta elasticita tak, v Čechách přesně hrozně tak, velká. To jste řekl hezky, ta elasticita ta je, se potom, je potom úplně jiná, než byl původní záměr. Rozumím. Takže my jsme takový v tomhle tom pružnější, takže podle mě tohle z toho prostředí ti šmejdi využívají, a teď jde o to minimálně začít třeba tím, například, začít třeba tím, že když taháme za kratší konec v tvorbě té legislativy, anebo oni se tomu šikovně umí vyhnout, tomu trestu, tak aspoň začít tím, co teďka vlastně my děláme, to je s nějakou osvětu mezi lidmi, aby se nenechali nachytat na podezřelé inzeráty, na podezřelé zázračné produkty, které jim změní život jako za pár korun, za pár minut a podobně. To znamená, že když ta osvěta bude taková, že nebude poptávka, tak pak logicky klesne i ta nabídka. Asi nikdy to nesnížíme na nulu, ale myslím si, že kdyby taková osvěta byla dnes a denně a ukazovaly se ty příklady těch šmejdských inzerátů, aktivit, nabídek, různých fint, telefonních a podobně, tak v té chvíli si myslím, že můžeme dosáhnout toho cíle, aniž bychom nutně museli měnit nějak zákon. Já bych jenom možná doplnil k té elasticitě, jak jsme na ní poukazovali, tak ono to je možná v národním, řekněme, generačním genofondu Čechů, protože vemte si, že my jsme 300 let byli porobeným národem pod Rakouskem-Uherskem, potom nacistická Německá třetí říše, potom 40 let Sovětský svaz, teď Evropská unie a různá nařízení a příkazy, rozkazy a zákazy a tak dále. Takže my máme v podstatě, to je takový národní sport, nějakým způsobem umět obcházet právě, když si nemůžeme dovolit, jak si být svébytným a soběstačným národem, co se týče naší suverenity, no tak co jiného nás bývá zase na druhou stranu. Akorát to nesmíme přenášet vůči nám, jaksi českým občanům, jo? To je zase věc jiná trošku. No to jste to popsal, tady nemám co doplnit. Prostě, jasně, prostě některé, akce, jo? Jinými slovy, někdy, když mi občané píšou, aby jsme něco, co funguje v sousedních zemích, aby jsme to jenom překopírovali, tak já se marně snažím vysvětlovat, že tam to prostě funguje, že tam je nějaká jiná kultura, jiné zvyklosti, jiná mentalita.
mentalita. A to snadné kopírování tak snadné není, protože by to třeba u nás mělo úplně jiný efekt. Plus samozřejmě to navázané na další legislativní normy a tak dále, které tady máme jiné než tam. Ale my jsme tu mapovali třeba tradičně předváděčkové akce, které se staly počase zprofanovanými a postupně vymizely. Podvodníci ale očividně nepřestali vyvíjet svou činnost, ale jenom převlékají kabát a transformují se do takzvaných časopisových podvodů. Na jedné straně Milan Chovanec z ČSSD veřejně blahořečil o knize Šmejdi, ale jím řízená policie, dříve Chovancem, nyní Hamáčkem, se zrovna jako služba veřejnosti neosvědčila a nepředvedla. Soudě podle počtu obětí Šmejdího biznisu evidentně je tento organizovaný zločin vůbec nepálí, takže co se podle vás stalo? Selhal stát, respektive jeho nástroje státní moci? Selhala justice, státní zastupitelství, které má chránit veřejný zájem, nebo selhala policie, když jsem tu na začátku poukazoval na nedůvěru veřejnosti ve stát, který má chránit zájmy lidí, nikoli být tak dlouho schovývavým právě k těmto šmejdům, kteří tu nerušeně organizovaně působí přes 10 let, s výjimkou nějakých těch pár případů, těch 8, což je spíše paběrkování, jak jste naznačil, než jaksi systémový boj. A lidé mají potom logicky pocit, že stát touto schovývavostí chrání spíše zájmy šmejdů než občanů. Takže když chceme se šmejdy bojovat, měli bychom si umět analyzovat, jaká část státní správy selhala. Co myslíte? No, já bych to určitě jako nezobecňoval, že obecně stát jako selhal, protože to jsou pak takové ty zkratky, kde lidé tomu státu nevěří a pod tím státem si umíte představit cokoliv. To pojďme jako konkrétně, prostě jestli selhal, tak někde selhala třeba policie, která to odložila, nějaké trestní oznámení, pokud já vím, tak třeba ten Zbyněk Prousek na tyhle ty šmejdy podal asi 52 trestních oznámení, všechny byly odloženy. Jestli třeba selhal konkrétní státní zástupce nebo státní zastupitelství v nějakém městě nebo místě, kde se nějaká taková aktivita a nějaké oznámení bylo. Já bych spíš šel touhle cestou konkrétních, nikoliv takových těch obecních, dneska bohužel módních, které potom znejišťují jakoby celý stát a jak pak tomu přijdou k tomu ty poctiví policisté nebo poctiví státní zástupci, úředníci a podobně. Takže já se tímhle s tím paušálním hodnocením vyhýbám. Každopádně je z toho patrné, že prostě ten šmejdí biznis se přesunul se z toho, a to mimochodem krásně ukazuje, že mám pravdu, že díky té osvětě a medializaci kolem těch předváděček to utnulo a přešlo se někam jinam. Ty metody jsou sofistikovanější, ty ceny, ty škody, které oni páchají, jsou menší, jako jednotkově na ty jednotlivé případy, takže prodávají různé nesmyslné brejle, které zlepšují zrak za tuším 500 korun, nikoliv za 5000. To znamená, že vychází z nějaké psychologie toho člověka, že si řekne, tak jsem nachytanej, ale už to řešit nebudu, to mi za těch 500 korun nestojí to, že stejně tam je nejistý výsledek. To znamená, že jde o to, o nachytání co největšího počtu lidí, nikoliv o tu samotnou částku, která kdyby byla vyšší, tak může motivovat ty lidi jít do toho mnohem razantněji. Tím, že se objevují jako inzeráty v populárních časopisech, tak můžou působit seriózně, takže ty lidi by měli být obezřetnější, zatímco když to byly předtím nějaké inzeráty na sloupech veřejného osvětlení, tak už ten samotný způsob té komunikace té společnosti vzbuzoval podezření. To jsou všechno věci, které se vyvíjejí, je podle mě potřeba o tom mluvit. Já nevím, proč policie v těch věcech nezakročí, proč se na to třeba nedívá nejenom jako podvod nebo poškozování spotřebitele, ale jako třeba klamavá reklama například. Nevím, to jsme my teďka začali řešit s ministerstvem spravedlnosti. Určitě stojí za to udělat nějaký, nevím, třeba metodický pokyn, jak se na tyhle ty případy dívat, více do toho zapojit ČOIKu, propojit ČOIKu víc s orgány činnými trestním řízení, protože dneska se často stává, že vlastně ten občan se může s věcma, které jsou podobného charakteru, obracet na různé orgány, k tomu určené třeba energetický regulační úřad, když přijde nějaký šmejd, kterým podstrčí nějakou smlouvu nového dodavatele energie, ale v momentě, kdy už to třeba spojí s prodejem nějakých těch nesmyslných žárovek, nebo dojde k aukci toho dodavatele, nikoli přímo výběr toho dodavatele, tak už to zase spadá pod ČOIKu, takže ono pak pro ty lidi je taková deziluze, že
skupinka jak ping-pong. Takže tam je potřeba podle mě ta osvěta propojit všechny tyhle ty orgány, které se tím zabývají. Je to cesta možná pomalá, ale já jsem rád, že jsem ji jako začal, využil a doufám, že až skončí můj mandát, tak si řekneme, že jsme nějakým způsobem s tím bojem se šmejdským biznesem pohnuli. Myslím, že jste jeden z mála politiků, který se tím začal zabývat skutečně razantně a velmi systematicky, systémově, tak to je lepší slovo. Takže spíš bychom vám měli poděkovat a přát si, aby váš mandát nevypršel přece jenom za 2 roky, ale aby pokračoval i dál, protože přece jenom těch věcí, které je v tom potřeba udělat, je hodně a nevím, jestli je možné to stihnout právě ještě do konce toho volebního mandátu, který vám trvá právě teď. Poslanec Patrik Nacher je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte Hovory u Kláboznice, o kterých vás zdraví Vítek, a po písničce pokračujeme dále v našem povídání. Hezký večer. Poslanec Patrik Nacher z hnutí ANO, předseda také podvýboru pro ochranu spotřebitele, hostem u nás na Svobodném vysílači. My probíráme organizovanou kriminalitu, potažmo šmejdí biznis. Vy jste tedy před písničkou řekl, že ta problematika je velmi ošemetná a právě z toho titulu není možné ze všeobecňovat tak, jak si módně, že za to může stát, anebo stát nese největší podíl viny na nečinnosti v oblasti tedy biznisu, co se týče takzvaných šmejdů. Ale víte, mně přijde, když se tu a tam vyskytne nějaký ten slušný policista nebo neskažený státní zástupce, který se rozhodne účinně zasáhnout. Oni shromáždí důkazy, provedou zatčení jedné nebo více osob, ale potom to předají justici, soudní mašinérii, která a to s oblibou soudy dělávají. Ten případ rozdělí, rozkouskují a ty jednotlivé části případu pošlou posuzovat jednotlivě a zvlášť na různá místa, oddělení. A dělají to taky třeba vyšetřovatelé, že případ organizované skupiny nějaké rozdělí, rozkouskují a dají ty jednotlivé části zvlášť vyšetřovat na různá oddělení. Ideálně něco v Aši, něco v Budějovicích, něco v Liberci, něco v Brně, něco v Ostravě, já to říkám tak ilustrativně. Jenom prostě, aby to nemuseli posuzovat komplexně jako celek, protože v tu ránu by bylo jasné, že jde o organizovanou skupinu, ale oni to rozdělí a jednotlivě ty případy jsou přece drobným přestupkem, takže systém tuto mafii jaksi kryje zcela záměrně touto metodou. Takže i ti slušní policisté a neskažení státní zástupci necítí, jak si tu oporu systému v případě, že se rozhodnou v některém z těch případů tvrdě zasáhnout, tak jim to ostatní omlátí o hlavu a ještě se jim vysmějí za přehnanou aktivitu. Není to takové paběrkování, jak si pořád? Tak nevím, to jste jako ve velkém detailu, to abych musel vidět ty jednotlivé případy. Já jsem se o tom s panem Prouskem bavil, že takhle se to občas dělá, že to pak poslal někam na severní Moravu, kde právě měl trvalé bydliště, ještě k tomu někde na úřadě, jeden z těch bílých konňů, a tím se to jako rozředilo. Může to být jedna z těch cest. Za mě tam je trochu problém i v tom, že vlastně ti pachatelé tam zásadně nejsou vidět. To je ten problém. Jo? Takže nejen, že nevidí ten zákazník, který pak chce něco reklamovat, ale oni pak nevidí i ta státní správa, která potom jde. To znamená, že zatímco... A v tom je taky problém potom ty volby toho řešení pro nás zákonodárce. Jo? Protože v momentě, kdy my třeba jenom tupě prostě zvedneme třeba pokuty a sankce, tak se můžou... Ty se samozřejmě dostanou i na ty seriózní instituce, které čas od času chybu udělat mohou, ale oni teďka nebudou tady dělat reklamu nějaké jakékoliv firmě, společnosti, ale mají prostě ve velkou pobočku, velký obchod, ta se nepřestěhuje ze dne na den, ta tam prostě bude. A teď já v té chvíli mám najednou dilema, jestli jít cestou nějakého zpřísnění, které potom dopadne na ty seriózní, které také mohou čas od času udělat nějakou chybu a něco prostě nějakým způsobem poškodit, třeba nezaviněně, nechtěně toho klienta. No a najednou ta pokuta s celou svojí razancí, ta vyšší pokuta, na ně dopadne. Zatímco na ty, kvůli kterým se ta pokuta zvyšovala a ten trest se zvyšoval, tak na ty to dál dopadat nebude, protože vlastně oni jsou skryti, protože oni už od začátku vědí, že dělají tuto věc, tak proto tam mají nastrkány osoby, které s tím nemají nic společného. Že jsou rezistentní vůči tomu. Tak, jinými slovy, ono i potom pro zodpovědného zákonodárce je to těžké, jo? Protože má choutky prostě s tím jenom zatočit a zpřísnit. Jasně. Ale pak vám najednou dojde, že to zpřísníte pro ty, kteří jsou dohledatelní, a to už je možno řešit dnes.
ale nevyřeší to ty, kteří jsou nedohledatelní. Takže i kdyby tam prostě potom ta pokuta byla úplně kruciální, likvidující, no tak ty šmejdi, často schováni za několikerými dveřmi a ploty, nevím, jak to popsat vizuálně, tak se tomu budou smát. Zatímco to pak může stát jako budoucnost některých firm, jenom proto, že prostě něco udělali špatně a tomu se vyhnout jakoby nemůžeme. Tam je taková ta tenká hranice a linie, to je ta vaše první otázka, kde je, že my jsme tady popisovali ty čistokrevné případy jasného oddělení šmejdů od obchodníka. No, ale někde to může být skutečně jakoby jenom obchodník třeba, který se nějakým dílem nějaké třeba náhody nebo neschopnosti nějakého zaměstnance dostal do nějakých problémů a nějaká likvidující pokuta může zlikvidovat fungující společnost. Jinými slovy, tady jako vysvětluju i to, že někdy ta opatření, která jsou pro člověka z ulice jako snadná, tak jim tam zpřísněte tresty, zatočte s nima a podobně, tak to tak snadné není, protože to potom v důsledku může dopadnout na ty, kvůli kterým se to nedělalo a na ty, kvůli kterým se ta změna, to zpřísnění dělalo, tak jsou dál nepostižitelný. To je obecně takový problém, takový popis a já se to snažím jako svědomitě tohle to dodržovat. Má hledat ta opatření, ale zároveň nepoškozovat ty seriózní, který taky občas můžou udělat nějakou chybu. To znamená, že při tom posuzování je tam skutečně nutné zohlednit to subjektivní hledisko, kdy pokud budeme trestat všichni úplně stejně, tak to by mohlo potom rozhodovat počítač, automatizace. To bychom nemuseli dělat my jako člověk, který právě má tu vyšší přidanou hodnotu v podobě možnosti zohlednit právě to lidské hledisko, že opravdu tam byl nějaký zaměstnanec, který tomu podnikateli zavařil a ten podnikatel sám by to nikdy neudělal a tak dále. Ale dnešní stav je jakousi epidemií šmejdího biznisu, nebo jak jste sám v rozhovoru pro jedny nejmenované noviny nedávno uvedl MOR. A je tomu opravdu tak, protože dnes můžeme hovořit o šmejdech snad ve všech odvětvích naší společnosti. Vy to samozřejmě všechno velmi dobře znáte, ale vyjmenujme jich pár pro posluchače. Šmejdi s energiemi, s čističi vody, to je takové slovo, s čističi vody, se zdravotními službami, s holícími strojky a břity, s mincemi a v oboru numizmatiky, využívající tzv. Virtuální měny, falešné výhry, smyšlené dluhy a výzvy k jejich úhradám, zálohované personální pohovory, šmejdi pod maskou České pošty například, šmejdi působící jako exekutoři nebo nejrůznější řemeslníci, šmejdi se zázračnými matracemi, dekami nebo přikrývkami, šmejdi s nefunkčními zdravotními potřebami, pomůckami nebo léky, šmejdi s realitami, to znamená renta z nemovitosti například. Tady vidíme, že šmejdi nebo biznis takzvaných šmejdů zasahuje skutečně hloubkově mnoho odvětví, mnoho, řekněme, segmentů hospodářství. V čem spatřujete příčinu tohoto stavu? Rezignoval stát na své, já zase říkám stát, samozřejmě vy řeknete zase, že stát za to nemůže, že je to ze všeobecněné hledisko, ale přece jenom nerezignoval ten stát na své základní funkce potírání organizovaného zločinu, když dovolil šmejdům zasáhnout tolik odvětví naraz? Jak jsem řekl, jo, už to mě, tak známe se pár minut a už to mě odhalil. Já to nemám rád, protože potom pod tím státem si všichni představují, že stát za všechno může, stát mě zachrání, stát je ten, který to má vyřešit. Ne, stát jsme my všichni, jo, to je potřeba si uvědomit. To znamená, že i třeba, když se díváme, stát to zaplatí, znamená to, že stát to zaplatí z našich peněz. Stát žádné peníze nemá. To je stát je taková imaginární veličina. Já když mám přednášku finanční gramotnosti, tak to říkám i u studentům, aby jako neměli pocit, že stát něco jako stát vyřídí. Ne, vždycky to vlastně je dohoda. Je to dohoda. Zastupitelná demokracie, to znamená, že máme zástupce, kteří tu naši demokracii stavují. Jsem zástupce jako voličů, kterým vysvětluju, že stát, no, ale že ten stát jakoby neznamená, že stát je všemocný, protože pak, když byl, tak už je to potom, kdyby byl, tak je to na úkor potom svobody. Jednak to nesmí smívat tu zodpovědnost od těch lidí. Takže zase zpátky bych to vrátil k tomu, že je potřeba se podívat na postupy policie, na postupy státního zastupitelství v těle těch věcech, těch šmejdů, jak je možné třeba i finančních úřadů, jak je možné, že ti lidé si žijí na vysoké noze a vlastně mají nulové daňové přiznání, tak to i na koho to mají napsáno. Prostě
vlastně udělat tu práci, kterou já jsem viděl, kterou udělal ten Zbyněk Prousek, který má celého pavouka, navázané jednotlivé lidi a tak dále. A tam si myslím, že už potom při dnešních možnostech technologií, propojení online všeho, za sebe si myslím, že už pak není problém, když bude vůle, tak s těma informacemi, které já jsem třeba viděl u toho Prouska, tak potom aspoň část té chobotnice chytit a nějak precedenčně potrestat, zveřejnit to, vidět, aby ty ostatní viděli, byli trochu znejištění, protože když nebudou znejištění, tak to budou zkoušet dál. To je ta jedna strana. Ta druhá strana je samozřejmě to, že lidé mají být obezřetní a jak říkám, kde není poptávka, není nabídka. Takže kdyby lidé si přečetli moji knížku Konec finančních negramotů v Čechách, tak já už ještě předtím, než jsem dávno nevěděl, že půjdu do politiky, že se stanu poslancem, tak jsem popisoval všechny tyhle ty různé věci a to je 5-6 let zpátky, takže mezi tím se to ještě zprofesionalizovalo a zlepšilo, bohužel tedy. Tak kde já tam popisuju všechny ty šmejdské aktivity, praxe, pro ty lidi podle mě nejsnadnější je si zapamatovat, že prostě dneska těch možností, jak si objednat nějakou službu, produkt, změnu a tak dále, ať už tím, že fyzicky někam dojdu do té firmy, nebo to udělám online, nebo si najdu na internetu, je tolik, že není zapotřebí, aby člověk minimálně tím začít, jo? Není, aby člověk kývnu na nějakou nabídku nějakého podobného prodeje, ať už to bude cokoliv. Jo? To je právě úplně jedno, jestli to budou ponožky nebo nějaké zdravotní potřeby nebo energie a podobně. To tam je lepší říct ne, to samé po telefonu, prostě říct ne. Jo, já zatím jsem nenarazil na případ, kdyby člověk řekl ne a pak by toho litoval, protože přišel o nějakou zázračnou možnost bohatnout nebo investovat. Jo? Já jsem zatím na něco takového nenarazil. Vždycky na každé přednášce říkám, a když na něco takového narazíte, tak mi to pošlete a se poučím. To znamená, že to ne je vždycky lepší říct než ano a potom zpytovat svědomí. Stejně tak jako reagovat na podivné inzeráty, jak jsem řekl, tam, kde to je podezřelé dosáhnutí nějakého stavu změny k lepšímu toho člověka, zejména z hlediska zdravotního, velmi snadno, velmi levno, když to takhle řeknu, tak spíš třeba bych doporučil vzít, když se jedná třeba o seniory, kteří se chtějí chytit nějaké naděje, tak takový inzerát vzít, jít k doktorovi, kterému věří, nebo si to vyzkoušet u více doktorů a tak dále, zeptat, získat nějakou zpětnou vazbu, ale z 90%, já to nechci paušalizovat, jo, ale z 90% jsou to nesmysly, takže tam prostě víc zapojit ten zdravý selský rozum a nebýt slepě důvěřivý. A v momentě, kdy se to stane, no to pak se stane ta situace a je to úplně, je to jednoduché, jsou to kupecké počty, já to vždycky říkám, jsou to kupecké počty. Jestliže někomu se vyplatí mít celostránkový inzerát výši několika desítek, možná set tisíc, takže v součtu milionu korun a nadále je tam dává, no tak musí mít tolik jako zpětné vazby, takže tolik obchodních případů, aby mu se ty inzeráty vyplatily a pokračovalo v tom dál. Takže to je jednoduché. V případě, že by ti lidé na to prostě nereagovali a používali zdravý selský rozum, no tak takhle udělají se 2-3 inzeráty, ten člověk skončí v mínusu a tím celý ten příběh končí. Takže já si myslím, že to má prostě dvě mince, něco může udělat stát, ale ne obecně, ale stát prostřednictvím těch orgánů, které jsou k tomu. A něco samozřejmě mohou udělat i občané samotní. Dám příklad. Říkám, teď je to hůře rozpoznatelné, jo? Ten podvod. Hůře, protože se tváří seriózně ta celá záležitost obchodní. Ale dřív to bylo přece tak, a i přesto se na to lidé nechali nachytat, že základní pravidlo je, že nikdo vám nedá nic zadarmo. A já jsem to říkal zase na všech přednáškách. V případě, že to byly takové ty
takové ty pozvánky na akci, kde máte zadarmo oběd, kde máte zadarmo nějaké, nějakou prohlídku, nějakého hradu nebo nějaký výlet, tak je vždycky na místě se ptát, proč to někdo dělá, co za to, z čeho to hradí a tak dále. Tak. A v té chvíli, když na to nebude reagovat, tak je to lepší, protože si myslím, že je lepší přijít o něco zadarmo, protože kdo ví, co zatím bylo, protože to prostě není normální, není to obvykle, pokud to není nějaký výlet s nějakou nadací, která chce pomáhat nějakým konkrétním lidem, konkrétním třeba seniorům a podobně, tak je to, něco, je to někde organizované. Je to, já říkám, nechci ty věci paušalizovat, ale prostě obecně, když je něco zadarmo, tak by člověk měl být na pozoru. A i přesto celá řada lidí, zejména toho staršího věku, se na to nechali nachytat, jeli na nějaké vejlety, kde sice měli zadarmo a pak je tam někde zavřeli a nutili jim nějaké nesmysly. Tak teď se to posunulo, teď už to jako zadarmo, už tam není tohle to lákadlo, které bylo takové primitivní, ty lákadla jsou jiná, ale myslím si, že když člověk se trošičku nad tím zamyslí, tak to rozpoznatelné je, takže já bych takhle vyzval, aby všichni si na tohle to dávali větší pozor a potom tahle souhra větší obezřetnosti a větší aktivity na straně policie, státních zastupitelství a všech orgánů k tomu činných, tak může mít nějaký výsledek. To se vás chci právě zeptat. Co říkáte na to, že ve všech případech takzvaní šmejdi ke své činnosti stále častěji a bez jakýchkoliv překážek v podstatě využívají veřejné sdělovací prostředky? To je internet, tištěné noviny a časopisy, oficiální telefonní linky a nebo i televizní, případně rozhlasové vysílání, což považuji za mimořádně nebezpečně alarmující. Jak toto pronikání organizovaných skupin takzvaných šmejdů do médií vnímáte vy, o čem to vypovídá? Nepodílejí se právě i tato média s tím vědomím, že otiskují podobné inzeráty, které už jaksi jsou na úrovni, zastupují často nějaké celebrity a tak dále, tak i vlastně z toho titulu oni se podílejí s nějakým vědomím na dopomáhání nebo spolupodílení se na tomto trestném činu. Já si myslím, že tam je potřeba, aby aktivněji se vystupovalo z hlediska nějaké kontroly nekalé reklamy nebo zavádějící reklamy. Dneska je módní v rámci politické korektnosti třeba sledovat sexistické reklamy, které často potom je tlak na toho zadavatele, aby to stahnul. Tak v tomhle tom případě to právě na první pohled tak vidět není, ale je potřeba tu osvětu táhnout i tímto směrem, aby bylo jasně, aby i ty média jasně dali najevo, že nechtějí tyhle ty prostředky od těchto skupin. Ale já bych to jakoby nezazlíval jakoby vysloveně jakoby těm médiím, je potřeba tu osvětu prostě dělat, umět to oddělit, a proto říkám, tam nějaká paušalizace nebo generalizace je hrozně nebezpečná, protože potom s vaničkou vylejete i dítě a pak najednou řeknete a všechny reklamy, které jsou třeba na, já nevím, na nějaké přípravky, doplňky stravy a podobně jsou nesmysly, ale jenom tím poškodíte někoho, kdo třeba opravdu vyrábí nějaké věci, vitaminové doplňky a tak dále. Nechlubí se tím, že vám to o 300% změní zrak nebo sluch a podobně a najednou by byl postižen. No, to znamená, v těchto věcech vždycky je potřeba zase jako opatrnosti a té osvěty, upozorňování, což mimochodem pan Prousek jako dělá si screenshoty z těchto podivných inzerátů, posílá to na ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo průmyslu a podobně, na ČOJKu a tak dále, na různé orgány. To znamená, je potřeba takovouhle s tou pravenčí prací se tím prodírat dál a dál. Poslanec Patrik Nacher je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte Hovory u Kláboznice, o kterých vás zdraví Vítek, a po písničce pokračujeme dále v našem povídání. Hezký večer. Poslanec Patrik Nacher z hnutí ANO, předseda také podvýboru pro ochranu spotřebitele, hostem u nás na Svobodném vysílači. My probíráme organizovanou kriminalitu, potažmo šmejdí biznis. My jsme mluvili samozřejmě o médiích jako takových. Na začátku jsme si vykreslili určitou tenkou hranici, tenkou linii mezi podvodníkem a šmejdem a mezi, řekněme, bezúhonným obchodníkem a tak dále. Šmejdi nemusí vypadat při prvním telefonátu jako šmejdi, protože nejenom v médiích, ale hlavně o telefonátech jsme se tu také bavili, že v rámci i telefonátů se vyskytují šmejdi.
šmejdi, ale oni nemusí vypadat při první schůzce jako šmejdi nebo při prvním telefonátu jako šmejdi. Provedou s námi nějaký krátký nevinný průzkum a už se právě začínáme zaplétat do jejich sítí. V rámci těch běžných praktik šmejdů je jich celá škála. To je takový ten klasický běžný trik, kdy se lidé zavážou k odběru dalšího a dalšího zboží nebo dárků, poukazů, jenom prostě samotným přijetím toho dárku, takže nedávat telefonický adresu, ani když nám přijde nečekaná zásilka, tak ji nepřevzít, protože to už dnes stačí. Co je to ale u nás za zákony, kdy ani nic nepodepíšeme? Stačí říct ano. A teď nemyslím u voleb, u jednoho konkrétního hnutí, ale u telefonických rozhovorů jsme stále, jo. Stačí říct ano a už se k něčemu zavážeme. Lidé si totiž myslí, že když nic nepodepíšou, tak po nich nikdo nemůže nic vymáhat. Ale jak tady vidíme četných řadů v praxe, není tomu tak. Mně se zdá, že už jsme skutečně v nějakém kocourkově, kde zákony hrají opravdu ve prospěch těch šmejdů, protože místo toho, aby primárně chránili občany před podobnými triky. Samozřejmě člověk musí mít nějaké základní právní vědomí, stejně jako finanční gramotnost, jak jste o tom mluvil, jo? Taky právní vědomí, stát nemůže hrát roli jakési chůvy, která bude občana vodit pořád za ručičku a pořád mu říkat tohle nedělej, tohle nesmíš, tohle bys neměl a tak dále, ale prostě jsou určité hranice, určité mantinely, které tvoří náš podpis nějaké smlouvě, jo? A ten pokud není, tak ale i tak po nás šmejdi mohou vymáhat zaplacení čehosi, co jsme si jednak ani neobjednali a na co jsme ani nepodepsali. Prostě jsme jenom do telefonu řekli ano. Tak to už se mi zdá opravdu jako opravdu přehnané, nemyslíte? V rámci těch zákonů, které tady panují v České republice. Když tady hovoříme o tom státu, aby jsme to nevšeobecňovali, ale prostě tady se tomu ze všeobecní prostě neubráníme. No a ta situace se za posledních 5 let, řekněme, výrazně změnila, já tady nebudu zdržovat, ale za posledních 5 let se právě celá řada zákonů změnila způsobem, aby víc byl ten spotřebitel ochráněn, ať už je to zákon o spotřebitelském úvěru, který skončil s tou praxí, že tady poskytoval peníze, půjčky 60 tisíc subjektů bez kontroly, půjčovali mikropůjčky tak, aby se úplně vyhli tomu zákonu. Vůbec neprověřovali toho dlužníka, nebyli pod kontrolou nikoho. Dneska tam je vydávání licence ze strany České národní banky, 20 milionový kapitál a tak dále. Musíte si zkoumat tu bonitu. To znamená, že třeba s tímhle s tím biznesem to se hodně změnilo od 1.12.2016. Když se podívám třeba na to, jak klesají vyhlášku ministerstva spravedlnosti opakovaně odměny exekutorů a advokátů, tak je to zase věc, která před 10 lety prostě to byl takový klondajk a teď se to tomu dává nějaká štábní kultura. Stejně tak jako třeba insolvenční takzvaný zákon, který skončil s tou praxí, kdy insolvenční návrh vám tady mohl sepsat kdokoliv bez právního vzdělání. Vy jste zaplatili dopředu a na mě jste obrátila klientka, která dokonce zaplatila svýho času před 4 lety nějakých 50 tisíc, úplně nesmysl. Dneska je to limitováno 4 tisíci, mohou to dělat jenom právně vzdělaní občané nebo lidé nebo subjekty, které mají osvědčení od ministerstva spravedlnosti, je to limitováno 4 tisíci a platí se to až po schválení ze strany insolvenčního soudu. To znamená, teď máme za sebou novelu insolvenčního zákona, který to zjemňuje pro ty seriózní a zodpovědné dlužníky, kteří chtějí vyřešit tu situaci a jak si berou ten benefit toho restartu ze strany té společnosti, možnost se odlužit. Takže těch věcí, které tady se změnily, je celá řada. V některých městech se zakázal ten podobný prodej. Teď se připravuje v rámci zákona o ochraně spotřebitele právě zrušení toho telefonického souhlasu nad 500 korun. Myslím, že o červenci 20 má i to. No, připravuje se to MPO. MPO se chce věnovat ochraně spotřebitele a nějaké koordinaci mezi všemi orgány, třeba mimo soudními orgány, jako Energetický regulační úřad, Český telekomunikační úřad, Finanční arbitr, ČOIKA a podobně. To znamená, že
ty věci se tady výrazně, výrazně změnily z hlediska, jak jsme řekli, toho státu, jo, toho státu. Nicméně zase tady platí, prostě já se tím sám řídím, takže já nepiju víno a nekážu vodu. Ano, piju vodu. tak prostě lidé, když do telefonu s nima někdo mluví, tak mají prostě říkat ne, to je jednoduchý jak žebřík. Prostě ne a to je jednoduchá rada. Prostě chcete, někdo mi tak zavolal, co byste říkali na, než co to bylo, co byste říkali na notebook za 1000 korun, já se teďka fakt nepamatuju, nevím, nějaký takovýhle nesmysl. A já jsem říkal, no to by bylo pěkný, no a co jako, a jaké jsou podmínky, teď mi to byly nějaký podmínky. A já jsem řekl, tak a teďka nastává ta situace, co říct, tak zopět říct, no děkuju, nemám zájem, nazdar, položit telefon, nebo pošlete mi to písemně, já si to rozmyslím, to je třeba další rada, protože když to máte písemně, tak to aspoň zanechává, když je to mailem, nějakou elektronickou stopu. Ano, a není to tak, že ten člověk je v nevýhodě, že to nahrává ten hovor jenom ta druhá strana a použije ho jenom v případě, že se jí to hodí. To znamená, že... Vlastně od toho července roku 2020 bude i to, že vlastně podnikatel, nebo respektive ten inzerent, nebo já nevím, jak to teď ho nemrychle nazvat, ten volající obchodník, který bude volat marketér, tak on bude potom nucen ještě poslat SMS-ku, SMS zprávu a aby to ten člověk potvrdil i písemně, minimálně SMS zprávou, to ano, to své ano. No, to znamená, že tady se ta opatření samozřejmě dělají, vždycky budeme krok za těmi, kteří tu fintu vymýšlejí. Pro ty lidi to znamená být obezřetný. Když vám někdo zavolá, tak říct ne. Když sama dělá průzkum, tak ideálně říct také ne. Jo, to prostě tak, ať si udělají průzkum někde na ulici nebo od nějakých třeba placených respondentů, to je jako, ale ne. Když vám pak 3 týdny po takovém průzkumu, kde jste neřekli ne, řeknou, že vám za to pošlou dárek, že jste jim věnovali 15 minut vašeho času, tak se mít prostě na pozoru, protože to je jedna z dalších fint, protože vám pak něco přijde, třeba to byly u kamaráda prášky na paměť, co si vzpomínám, tak on je přijal právě a tím pádem tím přijmutím přijal, že mu pak každý měsíc, ale už samozřejmě za peníze chodili další takovýhle prášky, takže... Ano, už zapomněl na to, že řekl ano. Ano, takže... Proto byli na paměť. Protože ano, takže to mě skoro přišlo úplně symbolické, jasně, že on jak zapomněl na to, tak mu dali na paměť, aby on se teda polepšil, zrušil to. Ale jestli samozřejmě potom nějaká práce, vy to musíte někam poslat, doporučeně, hlídat si to, zase teď komu to posíláte, teď vám se vám to může vrátit, protože to může být zase nějaká adresa nefungující, zbytečné starosti. Prostě zvednout telefon, já to mám fakt jako dnes a denně, nevím, kde ten můj telefon se běhá, asi protože ho 15 let neměním. Máme tady pro vás nabídku investování do akcie a já už řeknu děkuju, nashledanou, boom, položím. Já už to ani nenechám vysvětlit. Volají vám, tak si kolegují možná o prověření, ne? Ne, já ani nemám na to, víte co, já si dám nějak karmu, nemám jakoby čas, prostě já si myslím, že nejlepší je prostě položit telefon. Jo, takže všechny tyhle ty věci a tím si myslím, že ti lidé si usnadní svůj život. Protože pak nastupuje taková ta manipulativní technika, typu jako když vám někdo nabízí, když tady vidím ten vysavač, má nabízí vysavač a přijde s tou první větou, na kterou se nedá odpovědět, ne, je, chcete mít doma čisto, no tak na to asi těžko odpovíte, že ne. Ano. A už máte, už najednou vlastně otvíráte pomalu tu duši tomu, no tak vy chcete mít čisto, no tak tady já vám něco nabízím. Jinými slovy, chcete, já nevím, líp telefonovat, chcete být zdravější, chcete mít za korunu. Chcete mít za korunu to a to zařízení. No, chci... Dave Carnegie to popisoval, psychologický rozhovor, respektive metoda, jakým způsobem říct ano, a potom na konci neříct ne. Myslím, že Carnegie to popisoval právě, to jsou ty psychologické metody. Ano, přesně. To znamená, že v té chvíli máme tady pro vás, ale to jsou i třeba šmejdské, když už jsme u té osvěty, šmejdské aktivity týkající třeba katalogových firem na internetu, kde zase volají někoho, to vůči třeba živnostníku, no to není všechno zaměřené jenom na seniory, aby to nevypadalo, jo? Ano. Takže, že vám potvrzej, že si u nich zaplatíte za x tisíc korun místo v katalogu a že z vás uvidí spousta zákazníků, mě někdo volal, kde si ověřovali kontakty na mě a že jestli to mohu potvrdit,
Jasně, a že tam je nějaká zakázka pro mě, já jsem řekl, že žádnou zakázku nechci, vy nechcete zakázku, já jsem řekl, představte si, že nechci, konec, protože to jsou prostě nepřirozené věci, takhle to nefunguje, všichni to víme intuitivně, protože když po vás někdo chce nějakou zakázku, tak si vás opravdu najde, je to fakt jako nesmysl, že přes nějaký obskurní katalog a ještě vám někdo volá a tak dále, nesmysl, to znamená, že těch jakoby těch podnětů a nápadů je celá řada. Myslím si, že nejlepší rada v tomto je říkat ne, ten telefon ukončit a nemyslet si, že zrovna na toho dotyčného člověka se usmálo štěstí a zrovna on byl osloven skutečným nějakým obchodníkem, nikoliv nějakým člověk se šmejdskými úmysly. Jedna z posledních věcí v našem rozhovoru. Vy jste také jednal s ministryní spravedlnosti Marií Benešovou, jak jste zmínil, z hnutí ANO. A diskutoval jste s ní zákony na ochranu spotřebitele. Co vám ona řekla, kolik lidí bylo odsouzeno za trestný čin poškozování spotřebitele, to bylo těch 8, jak jste řekl. Co dalšího jste se dozvěděl v této oblasti, když jste s ní jednal? No tak my jsme v tom začali s tím, že jsme definovali nějaké tři oblasti, které považujeme všichni za důležité. Ta první oblast je ta osvěta, to je vlastně to, co děláme permanentně, těmi všemi výstupy v masmédiích, včetně tohoto z toho rozhovoru. Druhá věc je prozkoumání legislativních možností. Jedna z nich byla se podívat na nějakou statistiku, kolika případů se právě týká poškozování toho trestného činu poškozování spotřebitele. Tam jsme zjistili 8 za 3 roky. Pokud víme, tak si dobře vzpomínám, jak to bylo 2016, 2 případy, pak 3, což je zoufale málo, vzhledem k tomu, jak je to rozšířené. Takže to možná spadá pod podvod, ale tam už nejsme schopní to jít do větších vnitřností, jestli se jedná o podvod v tom pojetí toho podvedeného spotřebitele, nebo je to podvod jiného charakteru. Takže ta další cesta je se podívat na to, jak jsou ty zákony, jestli tam někde není právě třeba mezera nebo nějaká příležitost typově třeba, já nevím, v zákoně o ochraně spotřebitele u těch třeba pokut a penále, které v některých těch případech mohou být pro tyhle ty šmejdy směšné, protože mají takovou hranici, která nedosahuje ani ceny třeba toho inzerátu. To znamená, že pak ten šmejd samozřejmě to rád zaplatí, protože jeho investice byla inzerát a když k tomu zaplatí pokutu ve výši, já nevím, 10% ceny té inzerátu, tak to pro něj není, tak je to pro něj na úrovni, řekněme, té poskytnuté slevy. Když to vemu takhle, to znamená, že se třeba zaměřit i tímto směrem nějaké lepší propojení a nějaká větší koordinace třeba prostřednictvím MPO, Ministerstva průmyslu a obchodu, pokud jde o ty spotřebitelské aktivity, tak aby to mělo nějaký jeden uzlový bod, větší a třeba lepší propojení České obchodní inspekce ve vztahu k typizovaným právě těm podvodným jednáním, ve vztahu k orgánům činným v trestním řízení, protože tam se obrací celá řada spotřebitelů na ČOIKu a ta ČOIKa by vlastně mohla jakoby metodicky prostě potom vést a informace předávat policie, státnímu zastupitelství v momentě, kdy ty případy jsou jako přeskopírák. Takže my jsme šli opravdu, jak se říká, o tašách tatrám, zkoumali jsme to, dali jsme si nějaké další věci, úkoly, co v této věci řešit. Každopádně já za mě to téma těch šmejdů nechci nechat usnout, protože to beru jako nějakou podkapitolu ochrany spotřebitele, byť z jiného úhlu pohledu, protože to právě není spotřebitel, je to podvedený. Ale je potřeba se tím zabývat a už jenom to, že se o tom bavíme a co nejvíc lidí vlastně bude vědět, že všem podobným prodejcům mají říkat ne, všem telefonujícím mají říkat ne, tak kdyby to všichni dělali, tak si myslím, že vyřešíme velkou část a když my k tomu ještě dodáme nějakou patřičnou, smysluplnou změnu, ať už to bude přímo legislativa nebo nějaká podzákonná norma, třeba nějaký metodický pokyn, tak tím lépe. V celé problematice biznisu takzvaných šmejdů musíme dříve či později dospět k položení jedné ze zásadních otázek, a to, kde a u koho končí inkasované peníze. U některých inzerátů máme indikátory poukazující na peníze proudící na Panamské ostrovy, ale jako vždy i tady stopa končí. Takže máte vy nějaké informace, konkrétní informace, kde a u koho končí peníze z této trestné činnosti?
Ne, nemám takhle hluboce. Já jsem se k tomu nedostal a myslím si, že to ani politikovi jako nepřísluší. To už je skutečně na orgánech činných v trestním řízení. A v zásadě mě jde o to, aby těchto aktivit tady bylo co nejmín, aby bylo co nejmín těch nachytaných. Na druhou stranu já vnímám jeden aspekt, který bych tady chtěl zmínit, ještě jsem ho dosud nezmínil, a to je, že samozřejmě někdy to můžou být hraběcí rady, protože není možné žít celý život permanentně 24 hodin ve stresu a v permanentní obezřetnosti, že kdokoliv zazvoní, tak pomalu nevěřit ani pošťačce, co mi přinese dopis. Tomu já rozumím. Na druhou stranu furt mi přijde lepší být obezřetnější, než věřit, že zrovna na mě jsou smálo štěstí, ale rozumím tomu a říkám, musí to jít ruku v ruce. Prostě lidé musí být opatrní na straně jedné, na straně druhé musí ty patřičné orgány konat i přesto, že to je sofistikovaná záležitost, která vede přes Panenské ostrovy a někdo ví přes jaké jiné ostrovy. I běžnému lajkovi je jasné, že tímto biznesem takzvaných šmejdů protékají miliony a pravděpodobně spíš miliardy korun. Máte nějaké informace nebo můžete nám prozradit současné, po případě připravované nebo zamýšlené aktivní angažma finanční správy? To je otázka na finanční správu. Já do toho ingerovat nechci, jak jsem řekl na začátku, musí to být soulad všech. To znamená, musí se v tom angažovat policie, státní zastupitelství, musí mít patřičné informace, musí třeba získat a využívat nějaké zkušenosti třeba České obchodní inspekce, která se v tom pohybuje dnes a denně. Já rozumím tomu, že někdy ta policie v tom tápe, protože ta policie řeší celou řadu věcí různorodých. Zatímco tyhle šmejdský biznis si myslím, že třeba ta člověka si myslím, že má velmi dobře popsán při té každodenní praxi. To znamená nějaká větší kooperace, stejně tak jako právě s finančními úřady, ty toky těch peněz, to, že ty věci jdou na dobírku, tak aby to nezanechávalo jako elektronickou stopu povětšinou, tak to jsou všecko takové nějaké neklamné znaky a musí to jít v nějakém souladu, v nějaké koordinaci. Já si myslím, že to by bylo všechno k našemu rozhovoru. Na závěr vám musíme poděkovat za vaši aktivitu, že jste se rozhodl začít biznisu takzvaných šmejdů a jejich organizovaným skupinám věnovat, protože vaše portfolio nebo agenda je daleko, daleko širší od mediálního poradenství, bankovní poplatky, zvyšování finanční gramotnosti, které jste zmínil, psaní knížek. Chystáte mimochodem knížku nějakou psát, anebo nemáte na to vůbec čas, na tyhle ty aktivity? Ne, tak v této chvíli nemám čas, ale sbírám si nějaké podklady pro druhý díl knížky doby korektní. To si myslím, že to je záslužná činnost. O tom bychom se mohli povyprávět třeba i někdy příště. O tom si můžeme popovídat. Nicméně v rámci biznesu takzvaných šmejdů jste začal spolupracovat právě s detektivem Zbyňkem Prouskem, jak jsme uvedli několikrát z institutu Aleny Vytázkové, který se biznesu šmejdů věnuje mnoho let. To bych chtěl závěrem našeho pořadu vyzdvihnout jako ideální model skutečné demokracie, která je poměrně málo vídanou v naší zemi, spojení občana a poslance k veřejnému zájmu, a to nikoli pro prachy pro vás, nebo pro prachy pro Zbyňka Prouska, nebo popřípadě pro oba, nebo abyste si hodil nějaké politické body, triko a tak dále, ale čirý veřejný zájem v praxi. Doufejme, že se od vás budou třeba i další kolegové inspirovat, nebo už třeba od nějakých vítek, kteří nekoukají na hodinky, kdy občan vypadne ze jejich kanceláře nebo blafou prázdné žvásty, ano, podívám se na to a ozvu se vám a tak dále, ale skutečně se snaží podněty občana využít jaksi ke zlepšení stávajícího stavu věcí. Nevím, já nebudu hodnotit kolegy, to ať hodnotí občané a voliči, já se prostě tam snažím, když už tam jsem, tak to dělat maximum, dokud tu příležitost mít budu, když budu mít pocit, že to je k ničemu, tak tam nebudu, protože já ty věci umím dělat buď naplno, nebo vůbec, takže já nic jakoby mezi tím, tak když mám tady příležitost, ať už jde o ochranu spotřebitele, tak já velmi aktivně spolupracuju nejenom se Zbyňkem Prouskem, ale i třeba s těmi spotřebitelskými organizacemi, jako já nevím, Člověk tísní, DTS a podobně, protože žádný ten politik samozřejmě není odborník na všechna témata a i na tu svoji odbornost potřebuje mít nějaké zázemí. To znamená,
To by mělo být nedílnou součástí práce každého poslance, ať si každý sáhne do svědomí, jestli to dělá nebo ne. A tady nejsem soudce ani moralista, abych to hodnotil. Nejste takový ten politik, který využívá funkci, jenom aby si někde pěkně zašil a bral peníze, inkasoval peníze, tak nějak to tam doklepal do konce toho volebního mandátu. To není váš případ. No to nechce voliči, občané podívají na www.pspcz, poslanská sněmovna parlamentu, kde jsou jednotliví poslanci, jejich aktivita, jaké navrhli zákony, novely, kolikrát mluvili, k čemu mluvili a tak dále. Tam ať si to udělají, porovnají. To je prostě první místo, kam se dívám já, když tady mám tak, každý by měl tohleto tomu trochu věnovat času, není to jenom jednou za 4 roky jít hlasovat, ale podívat se i, jak ten poslanec tam fungoval, protože potom na tom náměstí měsíc před volbama se všichni chválí a tady to je černé na bílém, prostě ty aktivity mají je za sebou. Ne, všechno se bohužel prostě dá dostat do médií, takže když udělám nějaký přešlap nebo řeknu nějakou blbost, tak se to samozřejmě objeví všude. Když řeším neplatné exekuce, šmejdy, dětské dluhy nebo zlevnění mobilních dát, tak se to samozřejmě komunikuje hůř, protože pozitivní zprávy tak netáhnou, ale s tím se prostě člověk musí smířit. A poslední otázka, stal se jste i vy třeba, a nemusí to být třeba teď, může to být před 10-15, pokud si pamatujete 20 lety, kdy jste měl pořád to stejné telefonní číslo, obětí nějakého šmejda, ať už třeba i v nějakém, řekněme, marginálním rozsahu produktu, který nebyl zas tak až drahý a tak dále, prostě cokoliv, čeho jste litoval, co jste naletěl, třeba nechal jste se napálit něčím. A nemusí to být telefon, může to být vlastně i fyzicky. No. Ne, tak nevím, ani jeden takový případ. Nevím, já jsem byl vždycky takový asi opatrný, trochu jiný, možná než ostatní, konec konců třeba penzijní připojištění. Já mám už od svých 18,5 let, které jsem si sám jako zařídil, což si myslím, že když se dneska podívám, tak v těch 18 letech, byť dneska jsou ty mladí lidi vyspělejší než před 25 lety, tak tyhle starost jakoby nemají, takže nespomínám si, že jsem investoval třeba blbě. Jasně. Do nějakých akcí na burze cenných papírů v Praze, které vylítly, pak spadly, ale vždycky jsem to udělal tak v tom portfoliu, aby to bylo přímo uměrné tomu riziku, to znamená, že když to bylo něco konzervativně. Tak, to znamená, že tohle to ano, ale že bych jakoby si něco koupil, nějaký nesmysl nebo něco odsouhlasil, tak to si teďka nespomínám, ale děkuji za tu otázku, budu o tom přemýšlet, až odsud pojedu. A vy jako ekonom byste třeba doporučil penzijní připojištění třeba teď, v turbulentní době, kde se blíží další finanční krize, ještě větší, než byla v roce 2008-2009, všichni tím vyhrožují i ekonomové, že to bude daleko horší průběh to mít i v Evropě, nejenom v Americe. Doporučoval byste, vůbec má to smysl? Penzijní připojištění. Já myslím, že jo, protože to je nějaké odkládání peněz někam bokem stát. Ale těm penězům člověk nemůže vlastně. No nemůže, ale on tím lépe, protože člověk, když tím penězům může, my prostě v sobě nemáme to, co měli v sobě naše babičky a dědečkové, že když si dávali právě peníze do nějakého šuplíku, tak tam prostě na to nesáhli. I kdyby, jak se říká, čet na koze skákal, nebo jak se tomu říká, ale my tuhle tu nějakou vnitřní nějakou sebekontrolu až tak dneska nemáme, takže zaplat pámu, že se právě na to šáhnout nedá nebo dál, pak člověk přijde o ten státní příspěvek, takže já bych to doporučil, je tam nějaký státní příspěvek, to tam zajímavá procenta. To sice třeba IMG, ale já se právě bojím toho, že 30 let na ty peníze člověk nebude moci, protože já to mám tak, že po 144 měsících si mohl vybrat polovinu, což bude teď někdy, a potom vlastně 30 let tam budu muset vkládat neustále další a další peníze a v podstatě já nevím, co bude za 10, za 20 let. No to já nevím, taky samozřejmě, ale jestli to tam prostě bude padat všechny ekonomicky z karet. Ne, nedávám tam všechny prostředky, ale jako jednu z dalších možností, jednu z dalších jako cest, jak si odkládat peníze bokem, bych já to doporučil, protože to z toho hlediska toho státního příspěvku výhodné je. Tak. Poslanec Patrik Nacher z Hnutí ANO, předseda podvýboru pro ochranu spotřebitele, byl naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Pane poslanče, my vám děkujeme a mějte se hezky, těším se třeba i na někde příště.
Tak děkuji a doufám, že co nejvíc lidí odolá těm manipulativním šmejdským taktikám a bude se naučit si říkat ne. Děkuji za pozvání. To bude to samozřejmě přímo uměrné poslechu dnešního pořadu, která je určitě velká. Takže to je jenom dodatek. My vás samozřejmě všichni zdravíme, doufejme, že jsme vám otevřeli oči, že jsme vám vysvětlili několik zásadních aspektů, které se právě týkají problematiky šmejdího biznisu a organizovaného zločinu, kriminality s tím spojené. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, prosím, přejděte si odběr na našem YouTubeovém kanálu Studia Rapin Radio na Svobodném vysílači a my se s vámi budeme těšit opět někdy příště naslyšenou. Hezký zbytek večera. Naschledanou.